12 jamek, jedna rána na každou. Hoši, nechci od vás vidět žádný slabší výkon než hole in one. V každý jamce to jde. V každý, jo? A je tady kontakt, by the way. Jenom abyste to věděli. Mhm. Tak tohle je primitivní. Tohle je... Pš. Ne. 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 Jako vážně. Dobře, dal jsem to na hole in dva. Jo, všichni jsme to dali na... Dobře, tak od těch dalších bychom to mohli dát přesně, na hole in one, ne? Na hole in one, jo. Okay. Dejte like do tohle video a nám my jsme to dlouho nehráli, že jo? Jo, hava, no to bude těžší a těžší. Mhm. Hole in one, tak hole jo, one, je to no. Tam. Jsem tam. Piff paf, úhel odrazu rovná se úhel dopadu, že jo, to je jasný. Jo. Uh-huh. Jo. Hole in one, hole in one. U tebe se to rovná tak, že se vrátil zpátky na začátek, no. Jasně, jo. Ty vole. Ne, ne. Super, super. Ježiš, dobrý panka. Jde ti to, hole in one? Jako podle mě už tam mohl být 10x jako normálně. Mohl jsem tam být normálně, ale já jsem chtěl dát hole in one. Nevadí, 4, 5, 6, krásy za sebou. Nic to pořád nemusí znamenat. Jasně, tady vidím tu hole in one příležitost, tady vidím. Prčic. To máš nás rozhodí, nebo ne? Ne. No teď už musíte jít, no. Honza taky. Jinak by mě narazil. Yes! Hole in one. Hole in one. Moje ty vole, první... Tomášův syndrom, ty vole. Kámo. Mělo by se to fakt jmenovat Tomášův syndrom. Kámo, ty jsi reálně projel tou dírou a stejně jsi spadl vedle? Stejně mě to dalo sem, vole, prostě. Ne. Hele, jak zpívá Jarek na noho, no, jak zpívá Jarek Nohavica, i na posraného i záchod padá, vole, prostě je to tak. Já už prostě jakoby v golfu mi nepřeje štěstí. Kámo, tady jsem byl dost zmatený, mně přišlo, že jsme z kopce, ale ono to před náma je v kopci. Aha. Jo, takže tady hole in one je jakože prostě lucky shot, chápu to správně. Pojď. Ty vole! Yes. Honza se trefil? Yes. Trefrér. Ne! A projel to, vole. Kámo, já jsem se trefil, ale projel jsem to. Pojď. Tak na dva, do prčic. Já jsem myslel, že to je automatika, když už to dáš, takže to je prostě ložený a ono vůbec není. To jsem si na předchozí jamce myslel taky a viděl jsi, jak to dopadlo. Tak nic. Ale dobrý, jsem spokojený se skóre teď, Jo. Zatím. Jo. Okej, jolo. Ty vole, kamo. Pojď. To bylo moc. Ne, já se zastavím, ty vole, jsem dostal Tomášův syndrom. Jsi dostal Tomášův... Dvakrát jsem to udělal, vole. Kamo, já... Jste v pořádku, Hoši. Já jsem mohl jít normálně, ale rozhodl jsem se, že prostě chci jít tudy. Já jsem dal v podstatě dvakrát ten identický shot, takže jsem se tam dostal až na třetí. Nebudem se o tom bavit. Dobrý, naštěstí jsem nedostal... Já jsem to dal špatně a pak jsem dal to samý znovu. Já jsem dal moc a pak jsem dal málo a pak jsem dal správně, takže... Takže já jsem někdo to má na dva, jo? Ano. 11, 12, 13. Pořád se držíme všichni obot, jenom místa se vyměnili. Okej, jdu jo. Tak to je zlý. Tak to ty vole. Takže když jsem to dal, takže já jsem to v podstatě předtím dal přesně, ale vyhodilo mě to ven. A teď musím jít okolo, to je skvělý, no. Tak aha. Tři, no. Taky tři. Aha. Ty vole! Jo. Bomba. Jo, supiš. Taky tři. To dělá ta kachnička, Honzo, supiš. Ty většinu nemáš. Kdo tady má tu kachnu a proč ji mám nastavenou? Já normálně na mém počítači nikdo nebude hrát od dnešního dne. Já mám taky nastavení ho úplně něco jiného, vole, já tohle to nechápu. Není moje kachnička, prostě. Jo. Tyva, tak já jsem šel málem do jiný jamky, ale nevím, jestli by mi to uzvalo stejně, tak asi je to jedno. A ne, kámo! Já jsem byl tak blízko, já jsem normálně šel tím funnelem, do kterého jsem měl jít, ale pak jsem to prostě jako... Joha, vy jste úplně, jo, chápu. Tak klidu. 4. Jo, rady. To není úplně hole in one. To není hole in one. Kamo, ty jsi taky nedal hole in one. Ale já jsem šel do toho funnelu, mě to vyskočilo, jsem dostal Tomášu. A co, že jsi šel do nějakého funnelu a co jako první, to znamená? Jsem první, to je všechno, co potřebujeme vědět. Funnel je to jenom ve chvíli, kdy to je sranda, mně to moc srandovní nepřišlo, takže to byl normální tunel, vole, jako.
Počkat, jsem se měl jít, nebo ne? Jo, asi jo. Ale není to teda holinované, jako. Ne! To jsem musel jako přeletět. Já dám holinované, ti říkám. Ty vole, už jsem myslel, že bude to Mayer syndrom. Pojď, jakoby už to bude holin tu, ale jakoby... Tak holin tu jsme tam všichni, jakoby. Aha, tak rady ne, dobrý, no. Ale my jsme měli jít do toho barelu vlevo, že jo? To bylo na holinované. Aha, já jsem šel normálně rovně a dal jsem to na dva. Tak, pořád dva, to je dobrý. Tak jste s Radim na stejno. 22-22. Ne. Ty, Tomáš, oblíbený, vole. To je jenom o timingu, to je dobrý. Tady do sebe narazíme, já to cítím. Jenom to říkám prostě. Tak my to máme každý. Tak to si děláš! Jo, ještě, že mě to vůbec neodrazilo. Skvělý. Jo, hoši, chcete joke? Jde to dát na hole in one, když jdete bokem. Jo. Jakoby, já jsem to trefil na druhý pokus prostě bokem a dal jsem to jakoby jako jednou střelou. Takže, já jsem to mohl dát taky na hole in one, krát, že... Co stalo? Tomášův syndrom? Tomášův syndrom. Mně se líbí, že po Tomášově prostě pojmenáváme jenom negativní věci. Tomášové trubky, Tomášův syndrom, prostě. Nemůžeme po tobě pojmenovat něco dobrýho? No! Kámo, to není real! To je fakt nějaký syndrom. To není real! Kámo, já jsem nasral něčím developery téhle hry a na mém profilu, kámo. A máš tam naprogramovaný prostě magnet. Mám tam nějaký magnet, vole. A nebo zjistím, že jste mi tady nainstalovali na počítači nějaký addon, vole, a zjistím to prostě za rok golfu, vole. No, my jsme nainstalovali Tomášovi takhle addon do Chromu, že každý den, nebo takhle, že to vyměnil 8% všech fotek na internetu za fotky Nicolase Cage. A Tomáš si toho bohužel všiml a smazal to, ale každý den to mělo přidat prostě o 1% navrch. Aha. Jak aha, Rady, ty jsi to dělal se mnou? Já jsem to nebyl. Kamo, ty jsi tam byl vyložen se mnou a smáli jsme se, že jsme skoro brečeli. Pa. Jo. To je prostě, vole, já už jsem dal, vole... Já už jsem investovaný do toho, já mohu... Já už jsem dal podle mě všechny možnosti odpalu, prostě co existují. Já už se posouvám po půl milimetru, jako v podstatě. Jo, super. Tomášův syndrom. Tomášův syndrom. Čum, a zase vyskočím ven, vole. Musíš se odrazit od cedulu. Ty jsi dal forfeit? Ne. Co jsi dělal? Tomáš, ty jsi dal forfeit. Dí to ne. Zrovna jako easy jama. Kámo, proč bys to dělal? Proč jsi dal forfeit? What the fuck? Yeah. Jo, tak jsem rád, že nejsem sám, no. Tak nevím, jak tady bylo hole in one přesně, ale v pohodě. 3 taky dobrý. Zastavili se o sebe, vole. Promiň, Rady, já jsem tě nechtěl určitě zastavit. Dobrý. Určitě jsem tě nechtěl zastavit. Já jsem počítal s tím, že se něco takového stane. Ne. Tak jsem se netrefil. Jo. Tak jsem se netrefil. Aha, nice. Na dva. Ty vole. To mohlo být na jeden, škoda. Tomáš, na 7 je dobrý. Nic si z toho jako nedělej. Stačí dát 3 rady. Proč rady máte pro dva odpaly, vole? Jenom se musíš trefit jakoby směrově správně. Protože kalkuloval, on měl, neviděl si ten úhloměr v jeho ruce? Kámo, teď už bys tam byl, kdyby si šel tudy normálně. Jako jo, dáš malou. Teď už bys tam taky byl. Jsem tam byl na 7, vole, jako... A proč si dal forfeit prostě, Tomáši? Protože nemám, vole, nervy. Jsem, vole, v tlaku. A to bylo, ale... Přetlak, Rady, a teď Rady jenom, že jdu znovu. Tady už to nejedu. Tady bys dal velkou, jak tam seš, tak jsem se tam dostal já. Hezky. Tak vole, vy se mi smějete 7 a Rady 8, vole. Rady dostane medaily za snahu prostě. At least you tried. Ty vole. Po tom, co jsem dostal hejt, že jsem dal jednou forfeit, kámo. Jsi dostal hejt za to? No tak to je jasný. As you should. Tomášův syndrom. Bomba. Tomášův syndrom prostě mě potrestal. Ty jsi to přejel, to není úplně Tomášův syndrom. No ale zastal jsem se na rohu přímo. Okay. Když dáš jako dobrý skoro, jak to je 43, já jsem zatím na 36, což bych mohl zvládnout. Tady nevím úplně jako, kde je ta vize.
Tak já jsem tu vizi měl, ale bohužel nevyšla. Aha, tady je ta vize. Dobrý, mám to. Hole in one. Tak hole já kdybych nebyl blbej, tak jsem tam taky na hole in one. Ale šel jsem do úplně jiný díry, teda mimochodem. Cože? Oh, ne. Fakt? A jako i... Jo, já jsem šel na stranu, to bylo jednodušší, akorát jsem se tam na poprvé netrefil. No, tak to jo. Yeah. Jo, já už jsem se lekám, ty máš takový štěstí. Ty máš takový štěstí. 37, 37, to bych mohl dát na 43. Ty jsi se odrazil fakt jako nějak dobře, ty vole. Jsi se odrazil fakt perfektně. Oh, hole in one, hole in one, hole in one. Kolik si dal, že mě to vyhodilo ven? Nevím, já jsem to dal pocitově, jakože seriózně bych ti poradil, ale... Jo, mě to teď odrazilo zpátky, to je v pohodě. Ale tam ti to zastaví, ne, to v kladu. Jo? Jakože... Já prostě střílím pocitově, já se vůbec nekoukám na čárky. Fakt ale. Ok, dobře. Dobrý, v pohodě no, tak dva. Aha, to je špatná díra. Kam šel, vole? Na jinou díru. To je pocitově, šel pocitově, no. Šel prostě. Jsem pocitově, prostě, myslel jsem, že to mám přestřelit max a neměl jsem to přestřelit max. Ale to se občas stává prostě jako. Hele, teď když to dám na méně než 3, tak jsem to dal jakoby pod to skóre a jsem spokojený. Kde je tady sakra hole in one? Jo, jsem rád, že mě vyhodil ten šmoula ven mimo mapu. Kamo, same. A letíme. Nevím, kolik jsem měl dát teda, jako. Okej. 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 A, hole in one? Nice! Nice! Tak nic. Nice! Já se 43 špatně, nebo já, bylo to, co bychom měli dát, já jsem dal něco míň. Jsem dal 41? To asi v normě, to je dobrý. Aj, já nevím, aj. Jak je tady nastavený ten park, když tam je pak napsáno všechno dej hole in one, tak já nevím. Tak to máš to vždycky funguje. Nad tou jamkou napsáno. Takže tady je napsáno, že všechny jamky jdou hole in one, když no, se takže jako čistě teoreticky bys měl mít 18. Jo, mohl bys mít, jako to bylo nejlepší. Já chci odvetu, já chci rozsekat Honzu. Dáme si ještě jednu hole in one jako mapu, nemám s tím vůbec žádný problém. Dobře, odvetná mapa, jmenuje se Pepperoni Pizza Park. Jo. Střední obtížnost neobsahuje pizzu, každá jamka by měla jít... Jak to jako neobsahuje pizzu, ale jak se to může říkat pepperoni? Ne, je to pepcerony. Pepcerony. Jo? Jsem rád, že prostě i lidi s dysgrafií a dyslexií můžou dělat golfové mapy. Přesně. Mají právo žít prostě primárně. Nesoudíme. Jako. Jo. Jo. Kamo, tak tohle je Tomášův syndrom, vole. Já jsem tam měl být na dva. Musíme jelo. Bum. Tak tohle se bylo. To bylo hezký. I když jsem měl Tomášův syndrom, tak jsem tam furt byl o jednu míň. Dobrý. Jsi dal dva? Aha, tudy jsem vůbec nešel. Ono okay. Tady je nějaký neviditelný boost, který tě zahazuje, jo. Vidíš to? No, jenže mě ten boost vyhodil ven. No, já jsem měl přímo do jamky a mě to nabralo a hodil mě to ke kládě, vole. Ani nevěděl, že tam nějaký boost je. Aha, A3? Tak taky na 3. No, 3, v pohodě. Jsem první. Sakra, vole. Okej, okay, takhle jste easy one. Jo. Aha. Aha. Jo. Tomášův syndrom! To není real. Hádám, že jsi někde zase krady. Tomáši, mohl si ty vlejt do tajný místnosti. What the fuck, kde to... Jako Honza. Kde to jsem? Jsi v tajný místnosti. Aha, okej, okay, to jsem nevěděl, já jsem myslel, že to je... Že jsem nemám dostat, ale dobře. Takže Rady vede, já jsem druhej a Tomáš je třetí. Start vypadá obdobně jako předchozí mapa, ale víme, jak to dopadne. Prostě minister golfu může být pouze jeden. A je to tak. SYNDROM! No, kámo, strčte do mě někdo, fakt. Já prostě odmítám přijmout to, že vole, to dám na 3. A my jdem na úplně jinou jamku, Tomáš. Jo, vy jste v jiný jamce, tak nic, dobrý, takže 3. Dva. Dva. Pan Čekáček. Jako Tomáš je pan Čekáček? Ne, ty. Jak jako? Jsi počkal, že já jsem odstřel první, vole, Já jsem chtěl zjistit, jestli ta jamka je jakoby real, nebo ne. Aha, jo, tak to.
Říkám, pan Čekáček. Ne! Rady, já jenom podíval se spod to. Tam nic není, jako, podle mě tebej. Ne. Kámo, proč je to moc... Co vám je? Kámo. Co vám je? Nic, drž... To bylo blbý, kdyby se tady vystroukovali. Hele, nechcete jít na tu druhou jamku, nebo je to jednodušší, než se trefit sem? Když se tam nemůžete trefit, abyste se nevystroukovali, co? Kámo, no tak... No, Honza už to udělal. Yeah. A ještě se tam nedostal, no tak to mě mrzí samozřejmě. Rady, poslední šťouch, pojď. Ty máš poslední šťouch, Rady? Ne. Ty vole, dostal se tam, kámo, tak to je laker. Mhm. Tak já se dám 10, nevadíme to, jsem s tím v klidu úplně. Kluci, jo, tak jsem rád, jsem že jsme to udělali takhle tuhle mapu. Jo, dobrý. V klidu, super. V pohodě. V klidu, to máš dá jednu lucky shotu a prostě... Ty vole, ty seš lucky shot. Ty jsi dal jednu lucky shotu a děláš prostě frajera. Tak to se děláš prdel, já to... Já si nepamatuju, kolik jsem dal teď. Kámo, já to dám. Já jsem dal úplně přesně do toho a bylo to podle mě... Jako nevím co. Aha. Ne, že já jsem se trefil do toho terče doprostřed. Já taky, ale já jsem vyletěl, jako já vím, ono to je špatně nastavený, já s tou že jo? No a nebo ses neměl trefit doprostřed toho terče, měl se trefit jinam. God damn it, já tuhle z tu mapu rozsekám. Já na to seru, já nejdu na ten terč. Jenom to říkám. A proč byste tam chodili, vole? Proč ne? Kamo, podívej se, vysvětli mi tohleto prostě. Rady, pojď sem, já potřebuji možná ale. Potřebuji lehký šťouch. Já jsem fakt smutnej. No, tak nic. Mám tady čekat na Honzu, aby mi nedošel čas. Fakt smutnej. Kde je? Tomáš, kámo, tak mě padla taková smůla prostě. No, tak já už jdu dovnitř, no, to bude 5. Kámo, to si děláš prdel, kde to jsem? Já jsem na úplně... Mám to mobil celý, kámo, musí to dávat takhle. Oh no. No, what the fuck? Kámo, co to je? Co to je za troll mapu? Kde je pizza? To je moje první otázka. A kde je hole in one? To je moje druhá otázka. Strašný. Strašný. Kámo, proč jsi 10 za mnou, what the fuck? Já nechci se o tom bavit. Počkej, kde jsme? Kde je ta startovací pozice, vole, what the fuck? Jo, tady. Počkej, kam to vůbec vede, ale? To nevede tam, kam úplně chceš, ne? On je takhle. Pojď. Tak pojď. Aha, tak ne, vole. All in one. Dal moc malou. All in one. Já jsem dal malou, vole. Takže all jdu dolů tady. All in one. A ty tam máš jít, ne? Vítej v mém světě. Já nemáš. Tady nemám jít, vole. Tady jsem no, tak dráš na dva, no Tomáši. No bože. Tak ale mohlo to být na jeden, vole, no. No mohl starat jako já, mohlo ale... to být all in one, no. Ale bohužel. Já jsem rád, že jsem aspoň dal rady, ho. Když už prostě jakoby mé dny nemohly být lepší, tak. Kam to správně, že se nesmíme dotknout té vody a budeme se muset trefit jako za nás? Chápeš to dobře, přesně tak. To bude bolet. Uvědomujete si to. Do prdele! To není jako, že nás to tam hodí. Nedá se tam skočit, co? Dá se tam skočit. Tak jak, vole? Taky já se tam nemůžu trefit. Nevím, jestli je pan Čekáček. Jak jsi to udělal, Rady, what the fuck? Musíš umět. Trefil ten portál, ne? Ne. Tak já už jdu nějak dvokola, no, prostě. A teď jdeš zase na začátek. To je hnusné. Já mám takhle, on se fakt odporná mapa. Jdeš zase na začátek. To je fakt odporná mapa. Radši bych zkoušel ten portál, bejte o Tomáši. No to já jsem ho zkoušel, vole. Třeba půl. Vidíš? No. No a takhle se to přesně dal. Takhle jsi to dal, jo? Jo, 3,5. Myslím, nebo 3,6. Je možná jako reálně. Tak to ani hovno, vole, tak to byl full. 39 vteřin. Mhm. Pojď. Teď to bude. Ne! A? Jak to? Tak jo. Zdar, ahoj, čau. Pojď, Tomči.
Já ti věřím, vole. To není real crowd. Dobrý, tak aspoň se trošku přiblížíme Tomášovi. Prostě. Zkus to se odrazit od toho břemenu, vole. A? Ne. Od tady to, jakože běž na tu jamku, jakože se odrazíš, víš co myslím. Takže pořád jakoby Tomáš přede mnou minimálně, ale přiblížil jsem se o pár. Jo? Jo. Dobrý. To je jedna z těch map prostě. Život je zase v rovnováze prostě. OK. Let's go. A teď se mám přijít do čeho? Tomáši! Teď já už jsem dávno jinde, co na mě řveš? No já jsem na tebe spadl. A mě to odhodilo. Jo aha, já jsem taky jinde, WTF? No tak ale mě to teď vůbec nepomohlo, vole, já se musím narovnat, že jo? A mě to zahodilo. Vykající. No a já jsem měl ideální pozici a prd. No, a teď se tam zase netrefím, vole, to je skvělý. Můžeš hrát, ty mě blokuješ, Honzo. Já tě neblokuju. Blokuješ, já do tebe střelím, když teďka no, tak střel. Mhm, takže teď jsem šel do nějaký díry, jasně, jdu ven, skvělý. Yes! Yes! OK, jsem tam na 4, hoši, jsem tam na 4. Red už má 3, to je dobrý. Jsem tak jako i když je ta mapa rozbitá a zabugovaná, já za to nemůžu. Zdal Erko Tomáši, jsi šel od začátku? Jo. Proč? Už to bylo na hovno tam. A ty tam se nemusíš. No ale to už se trefím odsaď, ne? Tak netrefím, tak já myslel, že jo. Dobrý. Tak to je skvělý. OK, takže už jsem před Tomášem, teď potřebujeme ještě Radeho. Bych se dal pár prostě šotíků. Tenhle samopad je taková jako trošku random. To je skvělý. Tohle je skvělý to kolo, to je fakt výborný, vole. 30 vteřin, pánové. No já mám poslední šťouk, takže je to jedno. Představte si to v hlase, jako kdyby to říkal Lester. Tak vyřešeno, vlastně. Konec šťouchu. Konec šťouchu. Došťoucháno, takzvaně. Blížíme se k polovině mapy, pořád nic není jako ztracené. A Rady, je to tam. Ty vole. Zkušeně. Tak jo, konečně se někam dostáváme. Konečně pořádnej špíl. Já jsem šel z prvního místa na to, že jsem 7 za váma, vole. Tak občas bývá, no. Aha. Tak jo, no. Tak jo. Tak jsem rád, že rád jsem trefil, vole. Rady, jakoby... Já jsem ti to rozbil, co? Viděl jsi to Rady? Já mám pocit, že jsem tě trefil, sorry, já jsem to udělal schválně. Tak budeš muset dát forfeit nebo Erko. Kamo, ale já jsem... Jseš těsně před tím, já vím, tak dej Erko, no. To trefíš znova, vole. Prdele. Aha. Dej ještě jednou Erko, kámo. Kamo, já jsem tam byl na hole in one a ta mapa je prostě rozbitá. A vy jste šli tady do ty díry? Jo. A to tě jako doveze do jamky, jo? Jo, krát, že my se tam šli oba dva naraz a já jsem ho trefil, že jo? Aha. Ne, kamo. Ta jamka je rozbitá. Není. Je? Tam doplaveš teď, ne? A jak? Vždyť jsem na místě, no tak jdi tou normální cestou. Vždyť co? No, prdele. Teď dej, kamo, jdi rovně a dej full. Ne. Dobře, no tak jako už tam mohl být, vole, já jsem to tak udělal. Poseru, vole. Kdybys dal full na začátku, tak se odrazíš o ten terč a dáš to na 2, vole, klidně. Já jsem to měl být na 1! No tak, ale když už ti to pak nefungovalo... Kam jde tohle? Čum, kam jde? Kam jde tohle? To je jedna z těch map, kamo. Kamo. Takže já jsem, kámo, dal hole in one. Já jsem dal hole in one. Buglo se to. A pak jsem se vystroukoval. Chápu to správně. Ty kráso, tak a dost. Odmítám normálně. Kámo, co to bylo? Co se stalo? Taky to jdeš zkusit, jo? Aha. Kráso, kámo. Rozbitá mapa prostě. Rozbitá mapa. To máš klasik, to máš prostě...
kámo. To není real. To není real. Oh, shit. Čumá, už máme stejně bodů, dobrý. V pohodě. Máme stejně, jo. Nice. Okay. Aha, tak jsem úplně jít nechci. Jsem taky úplně jít nechci. Mně se tady nic moc nelíbí, abych pravdu řekl teda. Tak jo. Jsi dělal. Jsem dobrý, vole. Kouknu, vidím. Ale... Mm-hmm. Ale respektuju samozřejmě. A teď jsem kde jako? V jámě. Lvové. A to je opravdu jamka. No to je, vypadá, že někam jdu, ale nemám tušení, kam, vole. Jo, to je jamka. Kde jsi ji našel? Kámo, já už jsem myslel, že to znala zastaví. No tady je led, vole. Já jsem mu nemělo stát. Jako no, kámo, mně se to stalo, když jsme točili s Oldou i na ledu, vole. O tom vůbec nemluv, jako. Fuck, to bylo to vtipný, bylo by to jako reálně vtipný. To jako to si nemyslí, vole. Jo. Počkej, která tam vede, ale. Žádná zánevě. První a třetí. Okolo jsem se odrazil a jdu doprostřed. Rady. Proč jsme šťouchdali ve stejnou chvíli? Proč jsem trefil jedinou díru díky tomu, která vede ven, vole? Já nevím, já jsem to udělal schválně. Jasně, vole, to známe. No jasně, že kámo, Rady, kdyby se chtěl zeptat, teď se mi to stalo na ledě. Když bys šel na třetí, tak to je hole in one jakoby ložená, nebo takhle, 50 na 50 hole in one. Ale ta první byla prostě jakoby safe bet v podstatě. Až na Tomáše, který tam dal šťouch navíc. Na kolik jsi dal Rady? Na tři. Okay. Pomalu, ale prostě posouváme se. Na obě dvě strany. Ty vole. No, ale jsou dny a nejsou dny. To by mě zajímalo, jak se tam trefíme. Protože spodem určitě ne a tohle je... Jak se odrazíš do toho koše? Jo, ty bys musel nahoru takhle. Už to vidím, tak na to kašlo. Yes. Já přiletím jamku. Ne. Tak jo, dík. Tak krás to zdal dobře, Tomáši. Je, Rady, jsem rád, že přebíráš moje mojo tady. Jako hodně jsem ho přebral, no. To je true. Já už jestli ta druhá jamka je reálná nebo falešná. Moment. Ta první je reálná. Ta před tebou. No, jakoby ono z ní jde reálně zelená, což... No dítě. No dítě, vole, to je ono. Jasně, vole. A kde myslíš, že jsme my, vole? Já jsem tam jakoby nechtěl jít, já jsem akorát dal malou. Jo, jasně, kámo. Ne, fakt, jakože já jsem chtěl dát větší. Já fakt tam nechtěl. Jo, myslíš si, že já budu věřit, že do jaký jamky mám jít? Tak očividně jsem šel, vole. No ale, já jsem to nechtěl přeletět. Jako... Tak to fungovalo, no. Já jsem rád, že tady na té mapě se to mění prostě s každou jamkou, vole. Tím teď budu zase před ním. Dobrý, jsem tam. No, čumá, teď o jeden vedu, ne? Nebo o dva? No, jasně, o jeden. Co to je za mapu prostě? Kde je ta pizza? Kde je hole in one příležitost? No jo, to je správná otázka samozřejmě. Já jsem asi slepej. Což udělám tohle? Jo, tak vyletím ven. Tak to nedějte. Zkusil jsem to za vás. Jo, já už chápu, kde je ta příležitost. Jo? Ty vole! Už jsem pochopil tu příležitost. Pochopil. Kamu, jsem. Jak se tohle to dá načasovat? Střebal jsem prostě. Musíš být dobrý, Tomáši. Tím bych začal. Co mám, počkej, what the fuck, co se tady děje? Tak no. Zbytečně pět, no. To se dalo dát na jednu, samozřejmě. Tak to je hnusný! tohle to je ošklivý. Tak počkej, tak kam. Tam je silové pole Rady. Fakt, jo. Silové pole, které tě silou táhne pryč od úspěchu a tvé cesty. Dobře, takže okolik jsem od Radyho. O dost, jasně. Takže bych se musel vystroukovat teď. Tak když se vystroukuješ,
tak prostě to znova zamává s kartama. A ty se nevystroukuješ. Jo. Okay. Jo. Kolik? Nice! Dobrý, dobrý, dobrý! Pořád jsem ve hře, jako když to bude počítat, že mám neprávem, samozřejmě, o 14 jo, navíc. Hezky se přiblížil kámo rady k nám, ale to se mi líbí. Jo, jo, je to takový jako férový. Ty máš neprávem 14 jako dvakrát neprávem, to máš. Nejenom jednou, ale... Teď máš dvakrát 14. No to jo, ale jednou to je neprávem. Po druhý to už je právem, víš co? Po druhý už to bylo právem, s tím souhlasím. Rychle. Zmiz? Tak nic, no. Tak to nezmizelo, bych chtěl říct jenom. Tvoj, proč jsem tam vůbec chodil? Ne. Aha. Nice. Na dva? Na dva, na dva, na kamu, dva. Já jsem idiot, já jsem tam mohl být na... To je férový. I na ty dva jsem tam mohl být, na jeden, kdybych nebyl úplně hlupák. Všimli jste si ty cesty za náma? No, ne, oba dva jste šli přes. Ale já jsem šel jakoby hole-in-one cestou. Ty když jsi šel jakoby rovně přes tu dočasnou platformu, vyjel si pod ní a zastavil si na ní, tak tě to hodilo k jamce, ale já jsem měl Tomášův syndrom. Jo, zastavil hned jakoby na okraj jamky. Takže, no pojď rady, dej tam nějaký střel ještě. Dej je tam. Pojď jo. Ty zlobidlo. Pojď. Teď uděláš líp, když se vrátíš na začátek, rady, fakt. Ne, neposlouchej ho, neposlouchej rady, prostě střel, jako takhle, jde to tam, kde to cítíš. Jde i o moje umístění, mně je to jedno, jenom říkám, že jako, vole, by udělal líp, jako. A, ale no. Teď, kdyby si dal stejnou, jenom o něco menší, tak no, bys tam byl. Dobré, že? Teď už je jinde, no. Joši, jsem rád, že se vůbec karty mě... opět zamíchaly. Jako, že vůbec máš úplný hovna. Tady, jsem přesně si měl jít a jít do té trubky, kámo. Tak to řeknu, ne? A teď jsem ti říkal, posuň se dopředu do té trubky a ty si dal tři, vole, nebo kolik. Okay, máš to... úplný hovna. Ale jsou kámo, dobrý, tři jsem druhej, je to jedno, vole. Může se stát cokoliv. Jo. Tady si prostě podle máš vybrat. Já si vybírám první. Já jsem trefil tu poslední a jo, jsem tady zase, okej. Okay. Ne, já tady do tý jsem, kámo, mě to dalo tu, kterou jsem nejvíc nechtěl. No já ji mám docela dobrou, ale bohužel, jakoby neodhadnul jsem sílu. Pokud číslo dva. Aha, mám tu, co jsem nejvíc nechtěl, a dal jsem ji na dva. To byla tam, jak jste se vysmáli s tou jamkou, tak teď se to podařilo. Dobrý. Okej. Okay. Tomáš má tady tu. Na pět. Na kolik jsi dala rady? Což to zajímá, vole. Tak zajímám se o svého kamaráda. Ježišmarja, ty jsi třetí teď rady. A je to řekni, vole, že je poslední. Ne, to já jsem to nemyslel tak, že jako poslední. Jo, kam tady bude skákání přes to, přes vodu. Nejde to. To si nedal allow jumping, ne? Jo, možná my nemůžeme skákat. Mhm. Tak jo, je poslední jamka. Ale ne. Ale jo, tak jestli se něco nerozhodlo, tak... To je taková jako only up typ mapy. Rady, vole! Tak to lezeš za mnou, vole. Zabiju tě. Prostě nelez, vole, na svoji vlastní tu... Vlastní cestou, vole. Kámo, takhle je hrozný. Ale lezeš za mnou, vole. Do prčic! Ne! Tak jsem se nechtěl dostat, ale dobrý, 6. Okej. Okay. Jsem byl slepej na začátku asi, co? Lehce. Jo, rady jde k jamce, tak to má dobrý. No, tak Honzo, nebudeš mít radost. Jak to? No, tady musíš až do dalšího portálu. A pak teprve ti to dá k jamce, je to ta hnusná, kterou jsme se snažili s Radim dát a nešlo nám to. No, teď budeš mít 9. To asi nestihnu. A uvidíš, kde tě to spavne, čum. Oh no. Ne, ono to je RNG! Aha, tak ono ti to dalo do jiného portálu než mě. Tak ono to asi random vybere tu barvu na mapě někde. Aha. Tak nic, no. Ale to se nestihnu. Já mám 10 šouků. No počkej, tak to ještě hodně zamíchá, ale. To je úplně bullshit. Já vás možná porazím, ne? Kámo, tak já jsem se vystroukoval. Počkej, rady, ty taky ne? No jasně. Počkej, kolik to je? Kolik to je? Kolik to je? Kamo. Kamo, jeden bod!
Ty vole. Odmítám tady to. Prostě. Gratuluju Tomáši, když odečteme mých 13 bodů, tak seš jenom o 12 za mnou. Konec videa. Čau. Čau.